Ahoj, dneska vám řeknu, jak a proč je potřeba stříhat minikivy tak, aby plodilo. Mnohý z vás mi píšete, že vám kivy buď vůbec nekvete, anebo zakvete, ale nezaplodí. Ono to má svoje pravidla, minikivy má opravdu pravidla, která když nedodržíte, tak prostě neplodí. A já jsem Lenka Ajva, učím online přírodní zahrady a můžete mě sledovat třeba na Instagramu jako Lenka Ajva, anebo tady dát odběr. Minikivy je můj miláček, takže jdeme na to. Jsou taková základní pravidla, která jsou úplně jako alfu omegou na to, aby minikivy plodilo. Jedno to pravidlo je, potřebujete samčí a samičí rostlinu, holka a kluk, stejného typu, stejného druhu. To znamená dvě rostliny, které se jmenují latinsky Actinidia arguta a až třetí jméno se bude lišit, jo, kdy to bude samec a samice. Nebo Actinidia colomicta. Obě musí být buď arguta nebo colomicta. Koupíte-li samce Actinidia arguta a samici Actinidia colomicta, nespráší se. Ptejte se na to určitě v zahradnictví. To je jedna věc. Už existují i samosprašní odrůdy. Takový nejznámější jsou odrůdy Isai a Japsai. Ale i ty budou mít vždycky víc plodů, když k ním budete mít samce. Protože prostě se víc plodů opilí a vždycky budete mít víc plodů, prostě když tam ten samec bude hrát roli. Takže jeden důvod je, nejčastěji chybí prostě něco do páru. Buď máte kluky nebo holky. Takže to je jedna věc. Další věc je, kivy hodně prospívá, když je na osluněném prostoru. Neplodí tam, kde je celo denně stín nebo většinu dne stín. Takže máte-li někde stín, někde nějaká severní strana, tak kivy třeba zakvete výrazně míň než na slunci, ale pak většinu těch květů zhodí, protože mu chybí světlo. Ono si spočítá, že by ty plody neuživilo, zhodí je na zem a říká si, příští rok třeba bude víc slunce. Takže pak nebude kvést a plodit v podstatě nikdy. Takže když se zvolí blbý místo, neplodí. Další věc je, hodně mu prospívá mírně kyselá půda. To znamená, že úplně nejlepší varianta je domluvit se s lesákama někde, kde jim prostě zůstává někde hromada půdy po nějakým přesunu, lesní půdy kyselé a dovést si domů půdu. Stačí nějaký takový kyblík pod jednu tu rostlinu. Není to potřeba úplně jako jak u borůvek, že byste potřebovali fakt jako kyselou půdu, jenom lehoučce. Většina České republiky má mírně kyselou půdu, tak ji moc upravovat nemusí. Tam, kde jste v nějaké krasové oblasti, tak tam to určitě musíte řešit. To je další věc. A jedna z nejdůležitějších věcí, na kterou se úplně zapomíná nebo nemyslí, je, že kivy plodí na nových letorostech, které vyrazily na vyzrálém dřevě. Tohle je letorost loňského roku, jo, který už je dokonce ustřižený, on měl asi 5 metrů, takže jsem ho ustřihla. Tenhle letorost je krásně vyzrálý, je to prostě krásný, pevný, vyzrálý dřevo. To, co je nevyzrálý, jsou tady ty konce. Jo, to je prostě nevyzrálý dřevo. Když já si budu myslet, že by mě odsaď z tohohle mohl vyrůst nějaký letorost, na kterým budou plody, tak nebudou, protože to dřevo není vyzrálý. Ta nejčastější chyba, která se děje, je, že třeba si někdo říká, jako krásně to mám rozvětvený, tak já to do toho nechci moc stříhat, vezmu tenhle letorost a na konci ho ustřihnu. Výsledek je ten, že z toho posledního pupenu raší výhon, protože ta rostlina má sklony dávat co nejdál do pupenu, co nejvíc energie. Dává vlastně do toho posledního pupenu víc, protože to může jako prodlužovat tu rostlinu. A z toho ale vyraší letorost, který nebude mít plody. Zatímco, když ten stejný letorost tady ustřihnu, v místě, kde má vyzrálý dřevo, třeba na třech očkách ho ustřihnu, tady, tak tyhle ty tři očka, které tam jsou, tak z nich vyraší nový výhony a ty budou mít plody. Protože je to dřevo, který poroste na vyzrálém dřevě. To znamená, vždycky ty plody se vytvoří jenom na tom novém dřevě. Na tomto žádný plod nebude. Nikdy. Jo? Dokonce odplozený dřevo, to znamená, tady jsou třeba vidět stopečky od loňských kivíček, tohle už plodit nebude. To znamená, toto půjde vlastně pryč úplně celý. V podstatě tady tyhle ty malé letorosty, které už zaplodily, tak tady vůbec nemusí být a normálně vystříhám úplně u toho. Jo? Většina lidí má strach to řezat, protože si říká, už se to konečně trochu prorůstá, ale ve skutečnosti, nebo rozrůstá, tak to tam chcou co nejvíc nechat. Ve skutečnosti já potřebuju z toho, jako musím, úplně se mi tady nevejde řez časově, jo? Ale potřebuju to ostříhat opravdu hodně, tak aby mi tam vždycky zůstaly opravdu jenom třeba dvě, tři očka toho vyzrálého dřeva, zase dvě, tři očka vyzrálého dřeva. Tady těch 20 cm nebo 30 cm skoro od sebe je to úplně ideální. Jo? A nebo, ale to by bylo komplikovaný, ten dřes je potom prostě jako náročnější. Každopádně, když to neřežu,
Tak krom toho, že nevyrůstají letorosty, na kterých to plodí, tak druhá věc je, že se to strašně zahušťuje a tam, kde není světlo, tam ta rostlina si nenechává plody. Takže dokonce seky vyřeže až 3x v roce. Jednou takhle na přelomu někde únor-březen, na konci února je úplně ideální. Po druhé se řeže poté, co nasadí květy, protože se tím reguluje množství květů. A po třetí se většinou řeže poté, co je jakoby po červnovém spadu plodů, to znamená někdy v červenci nebo v srpnu, kdy už jsou evidentní vidět plůdky, tak se to ořeže tak, aby ty plody měly přístup slunce. Takže takhle se to řeže. Jestli vás to zajímá, prostě jak to funguje dál, tak mě prostě tady si dejte odběr, sledujte mě, nebo na tom Instagramu na Lenka Eiva a prostě pojďte na to, pojďte si stříhat kivy. Mějte se krásně. Ahoj.